Toto je dar stáří, synku. Myslím, tahle brzká rána. Když je všude kolem ticho a slyšíš jen ptačí zpěv. Když jsem byla mladá, vždycky se mi ráno špatně vstávalo z postele. A teď, jen co vyjde slunce, otvírám oči. Zestárla jsem. Nepovídej. Vždyť ty nejsi stará. Prostě po ránu nemůžeš spát. To proto, že tvůj otec vstával brzo. Kdyby bylo po mém, ještě bych spala. Tak jsi měla spát. Proč jsi žila podle něj? Protože to dělal takhle a takhle. Kolik už je to let? Mám zapomenout. Na tvého otce? Nebo na tu ženu, co ho od nás odvedla? Na oba. A hlavně na ní. Jenže to nejde. I kdybych chtěla zapomenout. Ale na tu noc, když nás tvůj otec opustil, na tu nezapomenu nikdy. Byla taková černá noc. Byla to strašně černá noc. Na tu nezapomenu. Černá noc. Nedá se zapomenout. No, radši to už nechme být. A ty jsi přišel, proč tak časně? Je neděle. Nemohl jsem spát. A proč? Šel jsi spát tak brzy, že jsi nemohl usnout? Příliš se vyčerpáváš. Mám o tebe strach, synku. Máš přece tolik zaměstnanců, architekty, takové i onaké. Vždyť ti nemusíš všechno dělat sám, ať za tebe pracuje tvůj personál. I tvůj otec byl takový. Kam jdeš? Pryč, mami. A snídaně? Nemám chuť.